Veselé Vánoce a šťastný nový rok. Veselé Vánoce a šťastný nový rok. Joyeux Noël à tous et bonne année. Sana Harika Biltatil Didliorum. Veselých Sviont i všetkého dobrého v novém roku. Frohe Weihnachten und ein gutes neues Jahr. Veselé Vánoce, šťastný nový rok. Merry Christmas and Happy New Year. Buon Natale, Felice, Anno Novo. Přeptyche Kerstdach a Gelukkig New Year. Veselá koleda i čestitá nová godina. Merry Christmas, Jojo Toshio.